A nemohla jsem to natočit dopoledne, že já jsem si musela počkat, až se setnu. Taky logika. Ahoj, já jsem Lenka Knala, vítám vás u nového videa. Je to tedy tak letní čtení, do kterého mě nominovala Bichlička z blogu, z Bichličky na blogu. Takže tím už to zdravím a děkuji. A se tedy do toho pustíme, ne? Já vím teda, že už je půlka prázdnin za náma. Teda pokud jste na střední nebo na základce, že jo? A takže jsem se rozhodla, že to léto budu brát jako až do září. Takže tak. Takže slovo dne je dneska zase takže, jak to tak vidím. A teď už se do toho opravdu pustíme. Takže první otázka je, co se chystáš číst v létě? Já jsem už, myslím, někde říkala nebo psala, že bych si chtěla po dvou letech znovu přečíst Kosti čas, takže ten jsem četla v minulých dnech. A musím říct, že i po těch dvou letech to bylo opravdu velký zážitek. A Shannonová je jednou z mých vůbec nejoblíbenějších autorek. Takže zase takže. Takže prostě, jestli mi chcete udělat velkou radost, tak si určitě Kosti čas přečtěte. Protože ta knížka je fakt skvělá. Já se v nejbližších dnech pokusím na ní udělat něco jako recenzi. Nebo spíš v tomhle případě to bude nějaký sled mých asi dojmů. Ještě nevím, jestli to bude psané, nebo jestli zkusím natočit. Můžete mi když tak dát do komentáře vidět, které formě byste dali přednost. Takže Kosti čas je tedy dystopie, je to, no, to je strašný, já se vždycky zaseknu, když mám říct, o čem ta knížka je. To je trochu blbý, že? V tomhle směru mi trochu víc vyhovuje to psaní, že tam se to dá prostě promyslet a... No ale když budete chtít video recenzi, tak se určitě pokusím něco natočit a snad to bude aspoň trochu koukatelný. Ale ta knížka je skvělá, rozhodně. No a potom jsem se trochu neplánovaně, protože jsem původně měla v plánu číst jenom Kosti čas a neplánovaně jsem se tedy pustila i do Vidořádu. A teď jsem někde ve třetí třetině, někde za půlkou. A v obou případech musím říct, že to je prostě něco. Já ty obě ty knížky čtu už po druhé a musím říct, že i tak je prostě, když je čtu, tak prostě se toužím dozvědět, jak to dopadne, i když to vím.
jestli jsem to teda řekla nějak pochopitelně a srozumitelně. No prostě. Takže a prostě. Autorka má za tohle můj veliký obdiv a já se hrozně těším na třetí díl a doufám, že bude taky tak skvělý jako tyhle dva. Jo, taky teď natáčím teď, protože to letní čtení jsem si vlastně, většinu těch knížek jsem si pořídila teprve v posledních dnech, takže já mám sice, tady za mnou vidíte, že bych měla jako co číst bych měla i tak, ale teď to byly prostě nějaké novinky posledních měsíců, na které se hodně těším a pustím se do nich co nejdřív. No a jednou z těch novinek je Zabiják Andres od Jonasa Jonasna, který napsal úplně úžasného stoletého staříka a ne tak dobrou analfabetku. Jako mně se sice líbila, ale je tam to ale. No a tohle by mělo být o Zabijáku Andersovi, který je čerstvě na svobodě a potřebuje novou práci a přátele. A dá se dohromady s nějakou farářkou a hotelovým recepčním. A pustí se do nějakého podnikání. No. Já tedy doufám, že to bude stejně tak vtipné jako Stařík. A rozhodně se na ní hrozně těším a pustím se do ní snad co nejdřív. A hrozně se na ní těším. Já to vím, že to říkám snad u každé, ale prostě těším se. Potom jako další tu mám. Bych se ráda v létě pustila do Poradní báby z Benátek. Od které tedy očekávám příjemnou a nenáročnou oddechovku. S trochou nějakého toho dobrodružství. Takže doufám, že nebudu zklamána. Je to tedy o Poradní bábě Hanách, která při provádění své profese používá nějaké nedovolené pomůcky, které jí pomáhají a snaží se vyplatit nebo prostě osvobodit jeho manžela z prostě kluk člověk a holka upír, jo. A myslím, že z těch knížek, co jsem vám tu před chvílí nebo teď během videa ukázala, tak se do ní pustím asi první. A vezmu si ji teď na dovolenou a tam ji snad celou přečtu. Tak jo. Takže to by byly moje plány na to, co budu v létě číst. A další otázka by je, kde si nejraději v létě čteš? No, já si nejraději v létě čtu doma, protože
se přiznám, že nemám moc ráda, když kolem mě venku každou chvíli lítá nějaký hmyz. A tak si nejraději v létě čtu doma. Většinou třeba takhle v křesle, nebo dřív jsem si i četla hodně v posteli, ale tady to teď moc nejde. A tak. Další otázka. Máš nějaký čtecí rituál? Já si myslím, že žádný konkrétní čtecí rituál vyložený nemám, kromě toho, že když si čtu před spaním, tak vždycky musím dočíst kapitolu. I když jsem prostě sebe víc unavenější, tak nemůžu jít spát bez toho, abych dočetla kapitolu. Prostě neexistuje, abych zhasla třeba v půlce stránky a nedočetla kapitolu. Takže... No a po kapitole je většinou další kapitola, takže... Takže vlastně čtu a čtu a čtu, až s tím, že jsou třeba dvě ráno. Jinak si myslím, že žádný vyloženě letní čtecí rituál nemám. Takže tohle praktikuju vlastně v průběhu celého roku. Jo. A to je poslední otázka. Máš v létě více času na čtení? No, já si myslím, že v létě více času na čtení nemám, protože... Většinou... Většinou jsem teda spíš jako... na počítači a hraju si míky teda. Ale tohle léto se snažím se číst a psát recenze, a takže zatím se mi to daří. A doufám, že se mi to bude dařit i ten následující měsíc. Takže bych řekla, že pro tohle toto až zas tak neplatí. Ale většinou teda v létě více času na čtení nemám. Tak jo, to by asi bylo pro tohle video všechno. Já se s vámi loučím a pokud vás tenhle tak zaujal a chcete ho udělat, tak ho určitě udělejte. Já nikoho konkrétního nominovat nebudu a prostě kdo chcete, tak natočte, napište a tak. A to by bylo tedy už vážně všechno, mějte se krásně a čtení zdar.